Přátelé, moc děkuju za všechny pozitivní ohlasy k s tím videím o zkouškách. Chodí mi fakt hromada, ať už to jsou komentáře nebo do soukromých zpráv. Já se snažím to číst úplně všechno. Vím, že teď dlouho žádná zkouška nevyšla, ale já teď dělám řidičák na motorku a docela mi to narušilo můj časový harmonogram a úplně nestíhám žít svůj život. Jako snažím se natáčet, co to jde, ale natáčím převážně na Hero, což mi zabere hromadu času a pak nějaký malý videa na socky a až teď po dlouhé době, tuším, že to jsou 2 měsíce, jsem se konečně dostal k nějaký takovýhle zkoušce. Takže se na ní pojďme společně podívat. Tahle zkouška je trošku jiná, respektive zkouška je stejná, ale se studentkou řešíme trošku jiný problémy. Já už to nebudu dál okecávat, všechno vám povím v průběhu, tak pojďme rovnou na to. Dneska začínáme na našem obvyklém místě, zase na benzínce ve Vršovicích na Bohdalci, kousek od magistrátu. Co se týče výjezdu, tak výjezd jako takovej, směrovka byla, zrcátko, nebo respektive přes rameno jsme se podívali taky, nicméně první 2 chyby přišly hned tady. Za prvý, studentka si zapomněla zařadit 1, takže teď se nám to rozjíždí jenom proto, že to je z mírnýho kopečka a chvíli jí trvalo, než jí došlo, že nemá zařazeno. Druhá chyba, neodjistila si ruční brzdu, respektive ona si ji odjistila, ale ta ruční brzda jí pořád zůstala viset na 1 stupni, na tom prvním zoubku, což znamená, že jí to tam furt pípalo, svítila jí kontrolka a nedošlo jí to, co vlastně je špatně, musel jsem jí to říct. Takže bohužel, pokud se ti tohle stane u zkoušky, že si za prvý zapomeneš zařadit a za druhý si neodjistíš úplně ruční brzdu, tak to pravděpodobně skončí hned na začátku. Jo. Kdyby ti to došlo hned, že nemáš zařazeno a že nemáš odjištěnou ruční brzdu, tak je to v pohodě, nám to tady bohužel nedošlo a jak vidíš, tak zase brzdíme. Já jsem jí nechal chvíli, jestli na to přijde sama, bohužel na to nepřišla, musel jsem jí to říct, takže bohužel tady by to skončilo, nicméně já jsem jí nechal jít dál, protože jo, to bych, jak říkám, ty zkoušky jsou od toho, abych já zjistil, co jí jde, co jí nejde a zároveň, aby si ty studenti vyzkoušeli, jaký to je jezdit bez mých pokynů. Nicméně, to, že máš ještě pořád zajištěnou ruční brzdu, poznáš za prvý tak, že ti to bude po rozjezdu pípat a za druhý ti tam bude svítit tahle kontrolka. Pokud ti pořád svítí tahle kontrolka, tak to znamená, že jsi neodjistil nebo neodjistila ruční brzdu. Jo, takže si zkontroluj ruční brzdu. Zároveň tahle kontrolka může značit závadu v brzdovém systému, takže pokud se ti rozsvítí za jízdy, nebo pokud ti pořád svítí i přesto, že máš ruční brzdu odjištěnou úplně na doraz, tak to značí závadu v brzdovém systému, jelikož je červená, takže s tím nemůžeš ani nikam vyjet. Nicméně, co se týče výjezdu. Zase jedeme na výjezdu doleva, jako vždycky. Přednost zprava jsme si tady pohlídali. Jo, výjezd parkoviště, přednost zprava. Stojíme nalevo, jelikož je to jednosměrka. Nicméně stopka, tady jsou ty zaparkované auta, přes který není úplně vidět. Jo, řešili jsme to už několikrát v těch zkouškách, je lepší prostě si popojet ještě víc do toho výhledu, ať je jasný, že seš ve výhledu, že ten výhled máš a zastavit tam znova. Jo, i když je to prostě uprostřed té křižovatky. My jsme tady nezastavili znova, rovnou jsme to projeli. Jo, tohle je taková sporná stopka. Nevím, jestli by to úplně prošlo. Nějaký komisaři to jako tolerujou, u nějakých komisařů by to neprošlo a zase rovnou by to tady skončilo. Nicméně, teď tady na té křižovatce na semaforech chceme jet doprava. Jo. Blikáme. Zrcátko bylo taky, odbočení je dobrý, jo, odbočujeme hezky u pravýho obrubníku, takže tady bylo všechno v pohodě. Říkal jsem, že tato zkouška je trošku jiná. My tady se studentkou bojujeme s tím, že ona často zamrzala, jo, že prostě zamrzla. Abych ti to vysvětlil, ona řídí dobře, nepatří mezi ty talentovaný žáky, který prostě sednou a hned to, musel jsem jí všechno vysvětlit. Od začátku byla trošku jak nepopsaná kniha, ale snažila se, učila se teorii křižovatky, takže se zlepšovala a řídí docela hezky, ale bojovali jsme s tím, nebo bojujeme s tím, že ona má prostě občas výpadky. Jo? Jsou prostě chvilky, kdy 1/4 hodiny jede téměř bez chyby a pak najednou
se něco stane a ona buď to úplně zamrzne, nebo přestane ovládat auto, nebo začne stresovat, jo, je to prostě takový chaotický, zamrzává, má výpadky, takže s tímhle jsme hodně bojovali. V téhle zkoušce už jsme to docela odbourali, tu zkoušku, tohle je teda poslední jízda ve výcviku. My jsme měli ještě jednu zkoušku předtím, 2 jízdy předtím a tam to právě bylo vidět, to jsem bohužel nenatočil. My jsme prostě jeli a z ničeho nic přišla zatáčka a místo toho, aby jsme zatočili volantem jenom a trošku si přibrzdili, tak absolutní výpadek. To auto absolutně ztratila kontrolu nad tím autem a jako byl to hotový chaos. Nebo třeba jsme odbočovali doleva na křižovatce, dávali jsme přednost protijedoucím vozidlům, na nás se řítilo auto a prostě jsme zamrzli a vůbec jsme nereagovali. Jo, takže s tím jsme se studentkou bojovali. Nicméně klasický pokyn, na druhý řízený křižovatce odbočíme doleva. Jak vidíš, už na téhle první řízený křižovatce jsme si najeli do levýho pruhu. Jo, takže tady to je úplně super. Jak jsem říkal, ta studentka je jakoby šikovná. Ona za tím volantem přemýšlí, jo, přesně plánuje si to, naučila se to, je vidět, že už to má jakoby v rukou, ale jak jsem říkal, bojujeme s těma výpadkama. Jo. K tomu pokynu, když ti komisař řekne 2 pokyny za sebou, nebo ti přesně řekne, že na druhý křižovatce pojedeme doleva nebo tak to přesně znamená, že ti chce pomoct a že se takhle už na té první křižovatce máš zařadit do toho levýho pruhu. Jo, že si to máš nějak naplánovat. Přesně tak, jak jsme to udělali my. Protože ty, když tady pojedeš pořád v tom pravém, jo, já ti to trošku vrátím. Kdyby jsme na téhle křižovatce byli pořád v pravém pruhu, tak tady pak musíme přes 2 jízdní pruhy na krátkém úseku přejet do toho levýho. Jo, takže my jsme si to tady naplánovali, přejeli jsme rovnou do toho levýho a jsme v klidu. Jo, a teďkon, jakmile nám padne zelená, tak jelikož na té další řízený křižovatce chceme odbočovat doleva, tak teď už tady jenom přejedeme a jsme prostě v pohodě. Jo? Tak, teďkon tady odbočujeme doleva na téhle řízený křižovatce a myslím si, že tady to bylo všechno v pohodě. Jak vidíš, v té křižovatce jsou 3 auta, takže my jsme si zastavili hezky před semaforama. Nevím, jestli jsem to tady už v nějaký zkoušce říkal, nicméně pamatuj si pravidlo 3 aut. Jo, přesně tak, jak teďkon vidíš. Já ti to zase vrátím. Když odbočuješ doleva, tak si najíždíš do křižovatky a pouštíš protijedoucí vozidla na semaforech. Do té křižovatky se vejdou 3 auta. Jakmile jsi čtvrtý, nebo čtvrtá, nebo pátá, šestá, sedmá, je to jedno, tak se do té křižovatky necpi, i když tam ten prostor je. Jo, protože ono nejde o to místo v té křižovatce, jo, my bychom se tam ještě v pohodě vešli, ale jde o ten interval. Jo, než ty auta se rozjedou a než se rozjedou ty auta a zleva, tak jak vidíš, nám už padla červená a už se tady začnou rozjíždět auta zleva a zprava. Jo, takže teoreticky jako my bychom to stihli, i kdyby jsme byli čtvrtý, nicméně ty, jelikož jsi začátečník, jsi v autoškole, máš pomalý rozjezdy, tak si pamatuj pravidlo 3 aut, což znamená, že pokud jsou v té křižovatce už 3 auta a ty jsi čtvrtý, tak zůstaň stát před těma semaforama, i když máš zelenou. Jo, ono to není nic, co by si porušoval, dokonce jakoby správně ze zákona by si tam mohlo najet jenom jedno auto, protože zastavit v křižovatce můžeš pouze tehdy, když pouštíš protijedoucí vozidla při odbočování doleva, anebo když pouštíš chodce. A v případě tohohle najíždění do té křižovatky, tak protijedoucí vozidla vlastně pouští jenom to první auto a ty ostatní auta v té křižovatce stojí proto, že stojí před nima jiný auto. Jo, takže je to de facto stejný princip jako v koloně. Takže si pamatuj pravidlo 3 aut. Nicméně, nevím, jestli jsi si teď všimnul, chcíplo nám auto. Jo, tady nám to trošku chcíplo. V pohodě, jo, když ti to chcípne u té zkoušky, hned se rozjedeš zase znova, nebude to pořád, že ti to bude chcípat, tak je to v cajku, chyba to není. Samozřejmě ty komisaři chápou, že jsi nervózní, jo, občas to prostě někomu chcípne, to neřešej. Pokud ti to nebude chcípat pořád, jo, při každém rozjezdu, ale jednou, 2krát ti to chcípne, tak je to v pohodě. Co se týče najetí do křižovatky, tak stojíme v pohodě před středem, jo, nechali jsme tady prostor těmhle s těm, kdyby tady někdo chtěl odbočovat doleva, jo, takže najetí do křižovatky je super. Protijedoucí auta už stojí, tady je teď ten cyklista, jo.
který nás z nějakého důvodu s tím stylem objel. Blbý je, že studentka o něm nevěděla, protože ono, když si všimneš, já ti to vrátím, tak ona ho má vlastně za pravým ramenem, má ho za sebou, že ho nemá ani vedle sebe, takže o něm nemůže vědět. To, co je blbý, je, že my jsme tady teď odbočovali doprava, tady na té křižovatce budeme odbočovat doprava a tam chybělo zrcátko. Jo, protože přesně máme za sebou cyklistu, to, jak nás objížděl na té křižovatce, nikdy nemáš jistotu, že tě tady nebude předjíždět zprava během toho odbočování. Paragraf 21. Při odbočování nesmíš ohrozit i za sebou, což znamená, že se musíš podívat do zrcátka. Jo, jakmile by si toho cyklistu srazila, tak to jde prostě za tebou. Jo, takže kamkoliv odbočuješ, cokoliv děláš s autem do strany, tak prostě se dívej do těch zrcátek. Tady jsme pustili autobus ze zastávky, já ti to zase vrátím, trošku nestíhám to komentovat. Jo, když si všimneš, tak ten autobus už začíná blikat doleva, takže jsme přibrzdili, zastavili jsme, nechali jsme ho vyjet, takže tady to bylo všechno v pohodě. Tady teď odbočujeme doleva. Tady, když pouštíme ty chodce, tak právě když pouštíš chodce, tak si můžeš najet do té křižovatky a zastavit v ní. Takže tady jsme si mohli najet ještě víc a zastavit přímo před tím přechodem. Jo, nemuseli jsme zastavovat tady. Nicméně, jakoby dejme tomu, OK. Jo, ale když takhle pouštíš chodce a proti tobě samozřejmě nic nejede, koho by si zbytečně zablokoval, tak si můžeš najet přímo do té křižovatky a zastavit před tím přechodem. Teď tady jedeme v této úzké uličce, boční odstupy jsme si pohlídali, jo, nemusel jsem tady do toho vůbec šahat, bylo to hezky kontrolovaný, zbytečně to nehoníme, jo, je tady prostě úzký prostor, jsou tady paneláky, takže tady je riziko toho, že tady může kdykoliv někdo vyběhnout, dítě, chodec se psem, cokoliv, jo, takže prostě tady jedeme nějakých 30, i když je tady 50, tak tady jedeme 30. Jo, boční odstupy, zrcátka si hlídáme, takže tady je všechno v pořádku. U té zkoušky to nemusí zbytečně nikam hnát. Samozřejmě, kdyby to byl nějaký široký, přehledný prostor, tak minimálně těch 40 je potřeba jet na té 50, ale tím, že je to tady prostě úzký, jsou tady auta, je to tady nepřehledný, tak těch 30, 35 je ideál. Tak, tady byla přednost zprava, tam jsme se podívali. A teď tady na téhle křižovatce chceme jet doprava. Teď si všimni toho průjezdu. Jo, ten průjezd je dobrý. My jsme si trošku přibrzdili, já ti to ještě vrátím, dám ti to ještě jednou. Jo, my jsme si přibrzdili, pohlídali jsme si, kam jedeme, pak jsme se podívali doleva, viděli jsme, že tam nic nejede, takže jsme to hezky, krásně, plynule projeli. Jo, takže ta studentka jakoby nejezdí špatně. Jo, ona to auto ovládá hezky, kouká se, je to plynulý ta jízda, neškube to, nechcípá to. Je to prostě v pohodě, akorát má občas ty výpadky. Jo. Teď nám tady utek chodec. Jo, tady jsme mohli pustit chodce vlevo, tu slečnu na přechodě. Jo, dejme tomu. Nicméně musíš myslet na to, že ten komisář sedí ještě metr za tebou. Jo, takže teď studentka, když je před přechodem, tak tu chodkyni vidí jakž tak ještě jakoby daleko. Nicméně ten komisař sedí ještě metr za tebou, takže když jí míjí komisař, tak ten chodec už je o 2 kroky blíž. Jo, a už vidí, jak ta slečna vstupuje na ten přechod. Takže nic neriskuj, prostě pouštěj všechno, co je kolem přechodu. Samozřejmě, kdyby byla někde tady u toho růžového baráku, nebo tady se teprve někde blížila, tak ji samozřejmě pouštět nemusíš. Ale pokud už je jednou nohou na tom přechodě a je jasný, že po tom přechodě chce přejít, tak prostě zastav a pustý. Jo, hledej každou možnost, kdy u té zkoušky můžeš zastavit, protože, jak jsem říkal, když stojíš, tak nic nepokazíš. Tady je pak naše oblíbené místo v Praze, přikázaný směr jízdy doleva, kterýho si občas nikdo nevšimne, nicméně my to tady máme najetý. Nicméně, když si všimneš, my jsme tady trošku najeli do toho cyklopruhu. Jo? Musíme odbočovat doleva, což znamená, že máme stát hezky u té plné čáry. My tady jedeme tím cyklopruhem po pravé straně. Jo? Teď si teda najíždíme na tu levou stranu. Tak a tady přijde další chyba, protože tady
za tím odbočením tohle auto stojí hrozně uprostřed. Takže tady bylo lepší, nebo bylo by lepší si zastavit, nechat ho v klidu projet, stáhnout se na tu jeho pravou stranu a pak se teprve rozjet. My jsme to tady vzali, my jsme to tam prostě poslali a tady jsme pravým zadním kolem přejeli přes obrubník. Jízda na chodníku. Jo? Zase, neboj se si zastavit, když tam máš málo prostoru, necpi se tam. Jo? V klidu si prostě zastav před tím přechodem někde, nebo když to bude v jakýmkoliv úzkém prostoru, tak prostě někde, kde se v klidu vyhnete, kde to auto proti tobě, který tam sice stojí jak ocas, tak bude mít možnosti uhnout. Jo? Takže tady jsme měli chvíli počkat, to auto by se v klidu stáhlo na tu pravou stranu a my bychom to pak v klidu projeli. Jo? Jinak jsme zbytečně prostě přejeli přes obrubník. Tak, teďko na další křižovatce chceme odbočovat doprava. Tady přijde další chyba. Jo? Jak vidíš, tak už si přibržďujeme, hlídáme si přechod a teď, jo, jestli to vidíš, my jsme si najeli do protisměru. Jo? Ta kamera trošku zkresluje, jo, ale je vidět, že máme víc místa vpravo než vlevo, takže větší částí toho auta stojíme v protisměru. Jo, máme být normálně napravo, protože tady není žádný důvod, proč bychom se měli najíždět. Samozřejmě pokud by tady byl úzký prostor, tak ty si ze zákona můžeš najet na tu levou stranu, nicméně žádný úzký prostor tady není tady žádný důvod si najíždět, takže tady jsme zbytečně při odbočování doprava si najeli moc nalevo. Jo, tady jsme měli být na pravé straně a normálně odbočit z té pravé strany. Tak, tady pak na další křižovatce chceme jet doleva. Jo, tato křižovatka je docela na prd, protože tam je fakt špatný výhled. Jsme v jednosměrce, zase mohli jsme stát ještě trošku víc vlevo, nicméně průjezd jako takovej je krásný. Jo, když si všimneš, tady doleva přes ty zaparkované auta není vůbec vidět. Jo, takže ty si musíš hlídat, aby tady na tebe něco nevyjelo a zároveň i tu pravou stranu. Takže my jsme si tady krásně přibrzdili, dali jsme si tam jedničku a teď tam pomalu najíždíme a až když vidíme, že tam nic nejede, tak pak teprve to projíždíme. Jo? Nicméně zase chce to být trošku víc precizní, víc to natáhnout rovnou na tu pravou stranu. My tady odbočujeme do prostředka ulice a teď teprve to stahujeme na tu pravou stranu. Jo? Oni to jsou možná takový detaily, nicméně u té zkoušky se prostě snaž být co nejvíc precizní. Teď tady přijíždíme na vedlejší, taky blbá křižovatka v Praze, protože málo kdo si všimne, nebo respektive když tady někdo jede poprvé, tak málo kdo si všimne, že tady je křižovatka a že má dávat přednost tady těm vozidlům zleva. Jo. Jak říkám, my už to tady máme trošku najetý, takže už jezdíme taky trošku podle paměti, takže tu přednost jsme dali. Nicméně občas, i když to máme projetý 1000krát, tak občas tam tu přednost někdo nedá. Já ti k tomu ještě něco řeknu. Jo, jak to eliminovat, aby si tyhle značky nepřehlížel, tak prostě když někam odbočíš, jo, teď jak tady vlastně vyřešíme tu křižovatku a teď tady takhle odbočíš, tak si prostě projdi celou tu pravou stranu s těma značkama. Jo, začni prostě u sebe, tady tou značkou parkování a celou tu pravou stranu si projdi co nejdál. Jo? Když si všimneš, tak tady není nic, co by nás zajímalo. Tady je jedno parkování, druhý parkování a až tady vepředu, ono to není na té kameře moc vidět, ale samozřejmě v reálu to je vidět líp, tak až tady vepředu je vidět ten trouhelník. Jo, takže vždycky si takhle projdi celou tu ulici, celou pravou stranu, všechny značky. Vyfiltruj si, co z těch značek je důležitý a co ne. Jo, prostě parkování, zákazy zastavení a tak dále tě nemusí zajímat, když nechceš zastavit. A naopak vyfiltruj ty značky, které pro tebe jsou důležitý, což jsou značky upravující přednost, zákazové značky typu maximální povolená rychlost, zákaz odbočení a tak dále, informativní značky modrý, jak jsou vedeny jízdní pruhy a tak podobně. Jo, prostě nauč se filtrovat, které značky jsou pro tebe důležitý a které tě nemusí tolik zajímat. Samozřejmě všechny značky jsou svým způsobem důležitý, ale nějaký jsou důležitý jenom když máš v plánu něco dělat. Viz právě zákaz zastavení. Pokud nechci zastavit, tak značka zákaz zastavení mě absolutně nemusí zajímat a můžu ji hnedka vypustit. Jo? Pokud chci zastavovat, no tak koukám, jestli tam náhodou není zákaz zastavení. Jo, to samý zákaz stání
zákaz vjezdu nákladních automobilů a tak dále. Prostě hromada těch značek tě absolutně nemusí zajímat na té silnici. Tady teď jedeme doprava, jo, blikáme, stojíme v pohodě před těma semaforama, nejsme nalepený úplně na nich, ani na té čáře. Teď to odbočení je zase dobrý. Jo, pouštíme chodce, stojíme hezky u toho pravého obrubníku, kopírujeme ho, jo, nejedeme moc jako do pravého úhle. Teď to odbočení bylo parádní. Tak, teď jedeme rovně a na další řízený křižovatce chceme odbočit doleva. Jo, takže tady se pak budeme muset přeřadit do levého jízdního pruhu. Tady je ze začátku plná čára. Jo, tu jsme si pohlídali, zrcátko bylo, blinker byl taky, takže změna pruhu byla v pohodě. Tady se teď blížíme k hodně špatný křižovatce, jo, na který chceme jet rovně. Chceme jet tady, jak je to bílý auto. A hlavní je stočená doprava, což znamená, že tady dáváme přednost prava. A tahle křižovatka je blbá v tom, že tam vůbec není vidět přes tu stráň tady. Jo, takže tady si to chce dát takhle jedničku, přesně jak jsme to udělali. Když tam nevidíme, klidně si zastavíme, dáme si tam jedničku a pomalu tam strkáme čumák, až do chvíle, dokud tam nemáme výhled. Jo, což je teď. Já ti to vrátím, ať to máš celý v celku. Jo, blížíme se tam, přibrzdíme si, dali jsme si jedničku, jo, a pomalu tam najíždíme a hlídáme si tu pravou stranu. Jo, teď vidíme, že tam nic nejede, tak to projíždíme. Jo, co se týče blinkru, to ti taky ještě povím, když si všimneš, tak z pohledu křižovatky to je jízda rovně. Jo, takže tady, když jedeš rovně a sjíždíš z té hlavní, tak nemusíš blikat. Nicméně, spousta řidičů, určitě to znáš taky, řídí se tím, že když jedeš po hlavní, tak blikat nemusíš a když z ní sjíždíš, tak blikat musíš. Mají to úplně otočený. Takže tady, jelikož je to vlastně téčková křižovatka, máš jenom dva směry, kam můžeš jet, tak není vůbec na škodu tady dát blinker doleva. Jakože sjíždí z té hlavní, aby ty za tebou věděli, že můžeš brzdit, protože tady budeš dávat přednost, takže to můžeš zadupnout a aby s tím počítali. Jo? Chyba to není, když ho nedáš, ale budeš víc čitelný pro ty za tebou a pro ty kolem tebe. Jo? Takže jenom takový doporučení, že můžeš dát klidně blinker doleva, ačkoliv nemusíš. Nicméně tady teď chceme jet doprava, jsme na hlavní, přechod je prázdný, takže to je v pohodě. A zase, za prvý si všimni, že jsme moc vlevo, když odbočuješ doprava, máš povinnost se řadit co nejvíc vpravo, jo? Takže to je první chyba. Druhá chyba, jo? Udělali jsme moc velký oblouk. Tady máme kopírovat ten pravý obrubník, máme se držet na té pravé straně a my tady stojíme, nebo respektive jedeme do protisměru. Jo? Takže tady je další chyba, moc velký oblouk při odbočování. A hned v zápětí přijde další chyba. Když si všimneš, tady je zase nějaká stráň, není vůbec vidět. A my jedeme uprostřed ulice. Jo? Tady to bylo docela nebezpečný. Jo, teď už jsme se stáhli. Tady to bylo docela nebezpečný, já jsem tady chvíli přemýšlel, jestli jí mám nechat jet prostě prostředkem a čekat, až tam na nás vylítne auto a být připravený šáhnout do volantu, ale nakonec jsem se rozhodl, že to je až moc nebezpečný a upozornil jsem jí na to, že se má stáhnout na tu pravou stranu, aby právě neohrožovala ty. Jo? Už jenom to, že tě takhle učitel při té zkoušce nebo komisař upozorní na něco, tak se to bere jako zásah učitele a tím pádem konec zkoušky. Jo? Ten učitel tě nesmí ani na nic slovně upozornit. Jo? Nemusí ti šáhat do volantu ani do pedálu, stačí, když ti přesně řekne, jeďte víc vpravo nebo něco a už je to zásah učitele a tím pádem prostě neprospěješ. Jo? Vždycky se drž u pravýho okraje, já ti to ještě vrátím zpátky. Jo, protože tady není vůbec vidět, proti nám tam za chvíli vyjede to auto a my, kdybychom tady jeli uprostřed, jo, tak prostě ani jeden o sobě nevíme
a teď se tady prostě překvapíme a bude z toho nehoda. Jo, ještě ke všemu je to vlastně, jsou to protisměrný auta, takže to bude čelní náraz přímo řidič na řidiče. Jo, dávej si na tohle pozor, pořád se musíš držet u toho pravého okraje, jo, a nejezdit prostředkem. Kor, když je to takhle levotočivá zatáčka. Tak, další chyba přichází tady, protože tady před náma za prvý jde chodec se psem a za druhý proti nám jdou další lidi. Jo, takže my blikáme, zrcátko bylo, ale teď při tom vracení už ta směrovka není. Jo, když objíždíš překážku nebo přesně takhle chodce nebo cokoliv, tak to musíš vždycky oblikat, což znamená směrovka zrcátko doleva, objedu to, směrovka zrcátko doprava a vracím se zpátky. Jo, to je jenom takový autoškolský detail, který ve finále pak v reálném provozu jako se nic nestane, když to neuděláš, jo, při tom vracení už vůbec ne, ale v té autoškole, jak říkám, prostě musí to být buď precizní. Nicméně i v tom reálu, když budeš objíždět nějaký chodce nebo nějakou překážku, tak dávej ten blinker doleva, ať ty za tebou vědí, že něco objíždíš. Jo, ten blinker doprava, to už se pak teoreticky nic nestane, když nedáš, ale ten blinker doleva právě signalizuje těm za tebou, že něco objíždíš a že si na to mají dát pozor. Jo, takže při objíždění překážky blikej aspoň doleva, ať to ty za tebou vědí. Tady teď najíždíme na tramvajový pás, směrovka zrcátko bylo, jo. Když takhle najíždíš na tramvajový pás podélně, tak se to bere jako klasická změna jízdního pruhu, takže musíš blikat, musíš se kouknout do zrcátka klasicky a pokud tam pojede tramvaj, tak ji nesmíš omezit ani ohrozit, jako při klasické změně jízdního pruhu. Jo, tady se teď vracíme zase zpátky. A na další řízený křižovatce chceme odbočovat doleva. Jo, odbočujeme doleva, což znamená, že dáváme přednost proti jdoucím vozidlům a tramvajím v obou směrech. Jo, přibržďujeme si, zrcátko bylo, pohlídali jsme si semafor, jo, neprojeli jsme na tu žlutou a tak dále. Takhle když jedeš k semaforu, všímej si, jak dlouho už tam ta zelená svítí. Jo, pokud ji tam vidíš dlouho, tak měj připravený reflex v noze na brzdu, že tam prostě padne žlutá a buď připravený brzdit. Jo, musí si tohodle všímat už z dálky, jak dlouho tam svítí červená, jak dlouho tam svítí zelená, aby si to takhle vypočítal. Ten cyklus trvá průměrně, já nevím, 10 vteřin, tam svítí ta zelená. Jo, takže pokud jedeš a už 8 vteřin tam svítí zelená, tak prostě je pravděpodobný, že ti tam padne žlutá. Jo, teď jsme si tady zastavili hezky před tramvajovým pásem, znova zrcátko bylo, protijedoucí tramvaje i auta jsme si taky pohlídali. Musím říct teda, že tahle tramvaj mě trošku zaskočila, jo, protože ono, když si všimneš, nebo nevím, jestli to bude vidět, tak ona bliká pořád doprava. A i když se začala rozjíždět, tak pořád ještě chvíli blikala doprava, jo, teď je to vidět, že bliká doprava. A já jsem si myslel, že je furt v zastávce, jo, takže nás trošku vyděsila, nicméně jako neomezili jsme ji, neohrozili jsme ji, takže to bylo v pohodě. Jo, teď jsme si tady pohlídali, zase ti to trošku vrátím. Teď jsme si tady pohlídali zase značku dej přednost v jízdě, koukli jsme doprava a teď už tady pojedeme jenom nahoru do kopce. Tak, tady přichází další chyba, protože tady je 30 na chodníku. Ona je trošku bokem, takže se promiň, může zdát, že jakoby neplatí, ale ona pořád platí. Jo, prostě je tady 30, ta 30 je tady kvůli té stavbě, protože tady jak staví ten barák novej, tak tady často vyjíždějí nákladáky nebo různý bagry a tak, proto je tady 30, kterými jsme si bohužel nevšimli.
Jeli jsme tady nějakých 38, mám pocit, až 40. Jo, takže tady je další chyba, překročení rychlosti. Dej mi prosím tě vědět do komentářů, jestli ti vyhovuje ten formát videí, respektive jestli je pro tebe lepší, když to takhle komentuju úplně všechno, anebo jestli mám komentovat vyloženě jenom ty nějaký větší chyby a jinak to dávat třeba zrychleně nebo to víc prostříhat, a aby to video bylo kratší. Jestli ti prostě vyhovuje, že to video je půlhodinový a je tam komentář úplně skoro ke všemu, anebo by si byl radši, kdyby to video bylo víc prostříhaný, třeba do 10 minut, jo, bylo by to tam zrychlený a bylo okomentovaný, jenom prostě fakt ty důležitý body, na který si máš dát pozor. Tak mi dej prosím tě vědět, co by ti vyhovovalo víc, ať to můžu když tak nějak poupravit, protože mně docela přijde, že se tady hodně opakuju. Já už to učím asi 5. zkoušku a některé ty věci už říkám po několikátý. Je mi jasný, že na ty videa asi nebudou koukat furt ty stejný lidi, že jakmile, nebo respektive takhle, že na to koukají lidi, kteří akorát dělají autoškolu a v momentě, kdy ji udělají, tak už je to nezajímá. A takže vy, co koukáte teď na tuhle zkoušku, tak je jasný, že jste asi nekoukali na tu první, nebo respektive lidi, kteří koukali na tu první zkoušku, tak už nemusí koukat na tuhle. Jo, takže dejte mi když tak vědět do komentů, co by vám vyhovovalo víc, ať vám to můžu nějak přizpůsobit a ať je to když tak takový dynamičtější, no. Nicméně tady už pomalu budeme končit, ale bude tady ještě jedna věc, kterou bych ti chtěl ukázat, protože to může být taky docela chyták. Tady pojedeme rovně ještě na řízený křižovatce a pak tam budeme odbočovat doprava. Tady máme zase červenou. Život v Praze prostě. Tak mi bylo řečeno, když stojíme na té červené teďkon, že mám do těch videí dávat trošku víc energie. Hele, musíte pochopit, že tohle jsou jízdy a zkoušky mých aktivních studentů a já tady nemůžu úplně házet nějaký joky, protože by si to mohli vyložit tak, že tu jejich jízdu nebo je samotný zesměšňuju. Jo, takže já tady prostě potřebuji, nebo musím být seriózní, protože jakmile tady hodím nějaký blbej joke, tak já mám docela blbej humor a ty studenti by si to mohli špatně vyložit nebo špatně to pochopit a mohli by to prostě špatně vzít, takže já tady nemůžu úplně jako házet joky a dělat si z toho trošku srandu, no, a zároveň jako mluvit tady do kamery a smát se tady svým trapným jokům taky není úplně jako něco, co by mi dělalo radost. Takže spíš to beru takhle jako víc seriózně, víc jako v klidu a tak, no, takže to prosím vás pochopte, že nemůžu tady prostě dělat nějakou zábavu nebo nějakou show z toho, jo. Je to prostě zkouška, jsou to moji aktivní studenti. Nicméně, teďkon tady jedeme doprava. Jo, když si všimneš, za prvý jsme tady zbytečně úplně zastavili, bezdůvodně. Za druhý je tady značka průjezd zakázán. Jo, průjezd zakázán je ze zákona víceméně úplně debilní značka, když to tak řeknu, protože ona není zákonem vymahatelná. Já ti to hnedka dořeknu, protože my tady chceme parkovat a zase zastavili jsme, že budeme parkovat tady doleva, což jako OK, ale zastavili jsme bez směrovky. Jo? Když chceš parkovat, dej tam blinker, aby ty za tebou, když tak, věděli, co děláš, co od tebe mají očekávat. Jakmile u zkoušky nedáš při parkování blinker, tak nevím jak v ostatních městech, ale tady v Praze tě ty komisaři prostě vyhodějí. Bez ohledu na to, jak dobrá tvoje jízda byla. Nicméně zpátky k tomu průjezdu zakázán. Jak jsem říkal, značka průjezd zakázán je ze zákona úplně blbá značka, protože není zákonem vymahatelná. Ta značka znamená, že tou ulicí nesmíš projet bezdůvodně. Můžeš tu ulici projet, nebo celý ten úsek můžeš klidně projet, ale musíš k tomu mít nějaký důvod. Což v reálu je víceméně jenom o tom, jak to dokážeš okecat policajtovi, který tě zastaví. Ten důvod může být úplně cokoliv. Že tady jedeš zamávat kámošce do okna, že já nevím, tam je obchod, tak se jedeš podívat, dokdy má otevřeno, že já nevím, fakt cokoliv. Jo, jediný důvod, který ti neprojde je, že si to zkracuješ kvůli koloně nebo kvůli nějaký jiný dopravní situaci. Ta značka průjezd zakázán se většinou dává do míst, kde jsou buď to nějaký rodinný domy,
hrajou si tam často děti, je tam nějaký hřiště, nebo tam je třeba škola, školka, cokoliv, tak aby se tam omezil provoz a nejezdil tam jen tak někdo, tak se tam dá značka průjezd zakázán, která právě znamená, že to můžeš projet pouze za nějakým účelem. Nicméně to důležité je, že zkoušku řídí komisař. Jo? Takže ty by se měl správně zeptat komisaře, jestli máte důvod do té ulice vjet. Zase nevím, jak v ostatních městech, tady v Praze jsou dva typy komisařů. Jsou komisaři, kteří tam chtějí jet, chtějí tam konat tu zkoušku a nevyhodějí tě, když se nezeptáš na důvod. A pak jsou komisaři, kteří tě tam navedou právě proto, aby tě nachytali, a když se na ten důvod nezeptáš a rovnou tam vědeš a projedeš to, tak tě za to vyhodí. Už se mi to taky stalo. Není to teda nic jako častýho, ale jednou za čas se to prostě stane. Jo? Takže buď to se zeptej na důvod komisaře, jestli máte nějaký důvod tam jet, anebo tam vůbec nejezdí. Nicméně my už jsme tady zaparkovali, parkování jsme úplně nedělali se studentkou, protože, jak říkám, my jsme hodně bojovali s tím, že zamrzávala a potřebovali jsme zlepšit tu jízdu jako takovou, takže s tím parkováním se jí trošku pomohl. Nicméně, když to tak zhodnotím, samozřejmě ke zkoušce tato jízda ještě nebyla, bylo tam hromada chyb, jo, ať už ta jízda uprostřed, velký oblouk při odbočení, zastavení na stopce mimo výhled, zrcátka, odbočení do protisměru a tak dále. Takže ke zkoušce to není, do reálného řízení to taky určitě není. Nicméně z nějakého osobního hodnocení té dané studentky musím říct, že tam je velký zlepšení, jo, protože my jsme fakt až do předposlední jízdy bojovali prostě s tím zamrzáváním a s tím, že najednou ztratila kontrolu nad vozidlem z ničeho nic a nevěděla, co dělat, vyšlápla z kopce spojku, přestala točit volantem a tak dále. Kdežto ta poslední jízda, musím říct, že už byla jako mnohem plynulejší, bylo to víc pod kontrolou, vlastně tam nebyl jediný moment, kdyby se tohle stalo, že by ta studentka zamrzla nebo že by ztratila kontrolu nad autem. Celou dobu to měla jakoby v rukou, takže tam to zlepšení je. Jo? Takže osobně to hodnotím tak, že ta zkouška je pozitivní. Nicméně práce tam je ještě hromada, jo? Musíme zlepšit ty detaily, v úvozovkách detaily, jo? A zároveň musíme zlepšit parkování a tak dále. Jo? Takže za mě je tohle dneska vše. Jak jsem říkal, dej mi prosím tě vědět do komentářů, co by ti vyhovovalo víc, jaký formát videí, jestli takhle komentovaný, dlouhý, nebo nějaký víc prostříhaný nebo zrychlený. Dej mi samozřejmě vědět taky, co na to říkáš, nebo jestli si tam všimnul nějaký chyb, zase je možný, že jsem něco přehlíd, protože když já to takhle komentuju, tak úplně nevnímám všechno na tom videu a zároveň už je to nějaká doba, co jsme to zase natáčeli. A já se na tebe budu těšit zase příště. Měj se hezky. Čau.